může zastavit, kdyby měl šanci tak dlouho žít, což zdaleka neměl. Nicméně i za tu poměrně krátkou dobu, kterou žil, toho spoustu navyváděl. Řekl bych, že ten jeho život můžeme rozdělit do takových čtyřech etap. Každá z těch etap, myslím, že by jinému člověkovi vystačila na celý život. A o tom vám nějak trošku řeknu, protože Alan Turing je postava, která z dnešního hlediska, jak uvidíme, je hodně důležitá. Je to člověk, který, když malinko předběhnu a malinko přeženu, tak udělal díru do světa v matematické logice, vyhrál druhou světovou válku, říkám, že trošku přeháním, jo, a založil computer science a vymyslel počítače a nakonec ještě stačil špatně dopadnout. Tak, tohle Alan Turing, který mimo jiný byl taky vynikajícím běžcem na dlouhé tratě. Tak to prvního životního období, o tom jsem už dneska podrobně přednášel, tak to vemu jenom stručně. To se odehrává zhruba do začátku druhé světové války. Dalo by se označit tím souhrnným názvem matematik. Takže Turing studoval matematiku a potom se v matematice, konkrétně v matematické logice, docela proslavil od roku 1931 do roku 1934 a vystudoval matematiku v Cambridge. A tam potom nějaký čas působil. Tak ještě si vypnu telefon. Chvíli byl v Cambridge, potom odcestoval si udělat doktorát do Princetonu. Ten doktorát dělal pod vedením Alonza Churche, což byl taky významný matematický logik a autor toho, čemu se říká lambda calculus. A toto období Turing vlastně završil tím, že publikoval významný článek on computable numbers with an application to the Entscheidungsproblem v Proceedings of the London Mathematical Society. Znamená, ten článek se jmenuje česky řečeno o vypočítatelných číslech a s aplikací na Entscheidungsproblem, neboli problém rozhodnutí. Co to jsou? A o tomhle jeho matematickém období nebudu mluvit a tak podrobně, nicméně přece jenom. Co jsou to vypočítatelná čísla? No, když si vezmeme jakékoliv reálné číslo, tak má tvar něco, desetinná čárka a zase něco. A to za tou desetinnou čárkou může jít do nekonečna. Tam může být nějaký nekonečný desetinný rozvod. No a teď jsou dvě možnosti. Že jo, buď ten desetinný rozvoj postupuje do nekonečna nějak bez nějaké pravidelnosti v těch číslech. A to je číslo, které teda v Turingově terminologii není vypočítatelné. Nikdy ho nemůžeme celé nějakým způsobem vyčíslit. No ale pak jsou čísla, kde tedy v tom desetinném rozvoji jsou nějaké pravidelnosti. Například se tam periodicky opakuje nějaká skupina čísel, nebo jsou tam třeba samé osmičky, nebo prostě existuje nějaký algoritmus, jak ten desetinný rozvoj až do nekonečna, teda, kdyby jsme na to měli čas, tak až do nekonečna rozvíjet. A to jsou ta vypočítatelná čísla. Takže Turinga zajímalo, co to vůbec znamená, když se řekne, že je něco vypočítatelné.
Ten Entscheidungsproblem to byl další problém v rámci tehdejší matematické logiky, významný problém. Problém toho, že když si vezmeme nějakou formuli logiky, konkrétně predikátové logiky, tak je otázka, jestli existuje nějaký algoritmus, podle kterého by se dalo rozhodnout a zda ta formule je v příslušné logice dokazatelná nebo ne. A zase to nějak vyžadovalo zamyšlení nad tím, co to vůbec znamená, že existuje nějaký algoritmus, efektivní procedura a něco takové. A tak to je to, co jsem říkal, Entscheidungsproblem, to je problém, který nastavil tehdejší největší matematický logik Němec David Hilbert. Takže Entscheidungsproblem znamená najít efektivní postup, kterým lze zjistit, že je daná formule dané teorie odvoditelná z axiomu této teorie. Pokud ten axiomatický systém příslušné teorie byl takový, že z těch axiomů šla vždycky odvodit buď to formule, anebo její negace. To znamená, pokud nebyla odvoditelná nějaká formule, tak byla odvoditelná nějak její negace. No tak ten systém byl rozhodnutelný, protože stačilo paralelně generovat, nebo ne paralelně, stačilo generovat prostě všechny ty teorémy toho systému, odvozovat z axiomů všechno, co se dá, a dřív nebo později jsme museli narazit buď na formuli, pak je dokazatelná, nebo na její negaci, a pak není dokazatelná. No a Turingovy úvahy vyčíslitelnosti vedly nakonec k tomu, že jazyk aritmetiky není rozhodnutelný, to znamená, neexistuje žádná efektivní procedura, která by nám dovolila rozhodnout, zda daná formule aritmetiky je teorémem aritmetiky nebo není. No a toho dále vedlo nějakou další úvahu k tomu, že ani jazyk takové ten standardní logiky, to znamená predikátového počtu prvního řádu, není rozhodnutelný. K tomu, aby se Turing tímhle mohl zabývat, tak jak už jsem říkal, potřeboval si nějak udělat jasno v tom, co je to efektivní postup? Co to znamená, že když máme nějaké zadání, nějakého matematického problému, případně jiného, takže existuje efektivní postup, jak ho vyřešit. K tomu je potřeba podotknout, že v té době tematice matematika už začala být chápána prostřednictvím teorie množin. Mělo se za to, že matematické objekty jaksi existují v nějakém abstraktním slova smyslu, v nějakém tom platonském nebi, které podle nové ortodoxie matematiky obhospodařovala teorie množin. A v tom platonském nebi existují všechny možné matematické objekty, všechny možné funkce, bez ohledu na to, jestli my, lidé, máme šanci nějak se s těmi funkcemi vypořádat nebo ne. Takže jednak byl tu rozpor na jedné straně mezi funkcemi, které vůbec existují, a na druhé straně samozřejmě tady byly funkce, jejich hodnoty jsme fakticky schopni spočítat. Což se samozřejmě vůbec nekrylo, protože může existovat nějaká funkce, kterou vůbec spočítat nedovedeme. Ale Turingovi nešlo přímo o tento rozdíl mezi funkcemi existujícími v abstraktním slova smyslu a funkcemi, které jsou lidsky spočítatelné. Jemu šlo o to vymezit funkce, jejich hodnoty lze spočítat v konečném čase. Byť to bude čas daleko převyšující lidský život třeba. Takže vlastně máme tady dvě hranice. Mezi těmi z těch všech funkcí můžeme vydělit ty principiálně spočítatelné funkce. To znamená, na jejich výpočet není potřeba nekonečný čas. No a pak bychom mohli říct, to stejně pro nás lidi je příliš obsáhlá množina, takže pak tam ještě můžou být ty funkce, které jsou spočítatelné v lidském smyslu, to znamená, které dokážeme opravdu
reálně vypočítat. Ale to Turinga nezajímalo. Zajímala ho ta hranice mezi těmi prvními a druhými funkcemi. No, aby tedy dal nějaký pevný základ a tomu pojmu vyčíslitelnosti, tak Turing vymyslel to, čemu se potom začalo říkat Turingův stroj. To byla jakási abstraktní mašina, nebylo to něco, co by si sestrojil po večerech z krabiček, ocirek, vlásenek a sponek, ale bylo to něco, co si zase jenom představme v tom platonském nebi. Je to jakýsi stroj, který pracuje na neomezené pásce, to znamená, ta páska má neomezenou dílku, a začíná nad nějakým políčkem té pásky a přečte, je schopen ten stroj přečíst ten symbol a na základě z toho, co přečte, udělat několik věcí. Je schopen se posunout jedno políčko doleva nebo doprava, je schopen něco na tu pásku zapsat a je schopen nějak změnit svůj vnitřní stav. A ta idea byla, že funkce je vypočítatelná v tom Turingovském smyslu, jestliže lze vymyslet stroj, který, když na začátku dostane zadání toho problému zapsané na té pásce, tak na konci, když skončí ten svůj chod... Konečné dílky. Prosím? Konečné dílky. Ne, není konečné dílky. Neomezené. Zadání je konečné dílky. Ano, zadání je konečné dílky. Ano. Takže když skončí ten svůj chod, tak na té pásce bude zapsán ten výsledek. Můžeme si představit pro jednoduchost, že jde o funkce z přirozených čísel do přirozených čísel, tak pokud by to byl Turingův stroj, který realizuje třeba funkci umocnění na druhou, tak kdybychom mu tady napsali 8 na začátek, tak on by tady chvilku pobíhal po té pásce, nějak by se měnil a najednou by to skončilo a bylo by tady napsáno 64. Jo? A ta Turingova myšlenka byla, že všechno, co je v intuitivním slova smyslu vypočítatelné, tak je vypočítatelné pomocí nějakého takovéhoto stroje. Velmi rychle se ukázalo, že existují problémy, které nejsou žádným Turingovým strojem řešitelné. Jedním takovým příkladem byl tzv. Halting problém. To je problém toho, kdy máme rozhodnout, jestli se daný Turingův stroj zastaví pro daný vstup, protože ten Turingův stroj někdy může počítat do nekonečna. Může se nikdy nezastavit pro dané zadání. A teďka ten halting problém spočíval v tom, že by se sestrojil stroj, který když mu dáme jako zadání popis Turingova stroje a popis jeho vstupu, tak on nám určí, jestli ten stroj se zastaví někdy nebo ne. A to se ukázalo, že žádným Turingovým strojem neřešitelné. Druhá věc byl ten Entscheidungs problém. To znamená problém toho, že když nám někdo dá formuly jazyka formální aritmetiky, tak máme rozhodnout, zda je odvoditelná z axiomu aritmetiky nebo není. Takže to byly dva problémy, které se ukázaly jako neřešitelné tím Turingovým strojem. Pokud by měl Turing pravdu, že tedy vyřešitelné v intuitivním slova smyslu znamenalo vyřešitelné v nějakým Turingovým strojem, tak by to znamenalo, že oba ty dva problémy jsou prostě vůbec neřešitelné. Takže teď je tady otázka, jestli to můžeme skutečně říct, že Turingovsky neřešitelné problémy jsou prostě neřešitelné a jaksi hypotéza, že ano, dostala jméno Turingova učitele Alonzo Churche, takže ta Churchova teze, takzvaná, velmi diskutovaná do dneška v computer science, v umělé inteligenci a podobně, je, že cokoliv je vypočítatelné Turingovým strojem. Uvědomme si, že tuto tezi nemůžeme nějak jaksi matematicky dokázat. A nejvíc bychom mohli najít nějaký protipříklad, ale aby jsme ji mohli matematicky dokázat, tak bychom nejdřív museli ten intuitivní pojem vypočítatelnosti nějak formalizovat, nějak matematicky zachytit. A pak už bychom zkoumali ekvivalenci dvou
jaksi různých matematických pojmů a ne jakéhosi toho intuitivního a toho matematického. To znamená, nelze tuto tezi dokázat, ale ukázalo se, že Turingovo vymezení vypočítatelnosti je ekvivalentní několika dalším vymezením, ke kterým nezávisle na něm, po něm, dospěly další a logikové. To znamená, že Turingovsky vypočítatelné funkce jsou totéž jako rekurzivní funkce, totéž jako funkce reprezentovatelné v aritmetice, a totéž jako funkce reprezentované v lambda kalkulu, což se bere za velmi silnou podporu té Churchovy teze, a u té Churchovy tezy se má v současné době v podstatě za to, že je celkem samozřejmě platná. No, tady mám jenom takové shrnutí toho, co se, jak to, co ten Turing takto udělal, zapadá do toho, co se odehrávalo v 30. letech a v matematické logice. Tam došlo k nějakým velmi převratným věcem. Turing dokázal nerozhodnutelnost aritmetiky, Kurt Gödel už před ním ukázal neúplnost aritmetiky, to znamená, že jakkoliv bude maximalizovat aritmetiku, vždycky tam bude nějaký výrok, nějaká formule, která bude, nebude ani odvoditelná, ani vyvratitelná z axiomů. Tarski ukázal, že aritmetickou pravdu nelze definovat v aritmetice, v pozadí se skrývá nějaká diagonální úvaha, o tom nebudu podrobněji řešit, ale tady je nějaké shrnutí, se kterým opustíme to první období toho Turingova života. Podíváme se dál. Přichází druhá světová válka a s ní samozřejmě nutnost pro mladé, zdravé muže, jako byl Turing, se v té válce nějakým způsobem angažovat a bránit civilizovaný svět proti Hitlerovi. A Turing, protože nebyl jen tak jaký mladý muž, tak neskončil někde v tanku nebo v ponorce, ale skončil v týmu britských kryptoanalytiků Bletchley Park, což byla teda oficiálně nazváno centrála britského Government Code and Cipher School. V podstatě ten hlavní úkol Turinga a lidí kolem něj bylo nějak se potýkat s německými šiframi. To hlavní doménou Turinga byl zápas s německým šifrovacím systémem Enigma. To byl takový hlavní šifrovací systém německé armády, který měl několik odrůd. Námořnictvo mělo trochu jiný než letectvo a tak podobně. Bylo to založeno na jakýchsi kódovacích přístrojích, to nebyl to jenom abstraktní kód, že, který ty jednotky měly. A byl to velmi dokonalý šifrovací systém, o kterém měli ti Němci pocit, že v podstatě je neprolomitelný, nerozluštitelný. A tady se dostáváme k tomu, proč jsem s trochou nadsázky řekl, že Turing vyhrál druhou světovou válku. No, ono někdy tím začátkem těch 40. let to vypadalo, že Němci kompletně ovládnou moře. Díky těm svým ponorkám a dalším věcem to vypadalo, že získají úplnou kontrolu a spojenci nebudou schopni na tom moři čelit. Tady se objevuje Turing, tady Turing a kryptoanalytická skupina, nevím, že byl Turing člen, a podaří
podaří se jim prolomit tu německou námořní enigmu. Což byl úžasný úspěch a znamenalo to skutečně obrat v té druhé světové válce, minimálně na tom moři. Přispělo k tomu to, že ti Němci nebyli schopni uvěřit, že se podařilo tu šifru prolomit. Takhle vypadal ten stroj na tu enigmu, jo? Ten šifrovací stroj, který spolu měli ty německé jednotky na těch lodích, na těch ponorkách, ale problém bylo, že i když se podařil tenhle ten přístroj vykořistit, tak stejně to nestačilo, samozřejmě tam byly ještě nějaké ty kódy do toho. Když Turing luštil ty šifry, tu enigmu, tak samozřejmě spolu se svými spolupracovníky dospěli k tomu, že to je velmi kolikrát velmi pracné, že museli zkoušet všelijaké velmi komplikované kombinace a možné kombinace kódování a že by se vyplatila nějaká mechanická podpora. Takže si začali sestrojovat něco, co se stalo zárodky našich dnešních počítačů. Tohle je jeden příklad, jak to vypadalo. Nebyly to počítače v tom dnešním slova smyslu, ve smyslu univerzálních počítačů. To znamená počítač, který by se naprogramoval tak, aby řešil to nebo ono. Byly to jakási jednoučelová zařízení, která byla sestrojena pro určitý účel používatelný v rámci luštění těch šifer. Nicméně Turinga tahle věc naprosto mimořádně zaujala. A v důsledku to znamenalo to, že matematická logika se s ním musela rozloučit. Dá se říct, že matematika vůbec. A to, že po návratu z druhé světové války už neměl Turing zájem o nic jiného, než o budování počítačů. Tady mám na závěr pojednání o tomto druhém Turingově životě v úvozovkách, co řekl šéf toho týmu kryptoanalytiku Turingovi po té druhé světové válce. Není pochyb o tom, že Turingova práce byla nejdůležitějším faktorem úspěchu našeho pracoviště. Na průkopnickou práci se často zapomíná, když později díky zkušenosti a rutině všechno začíná vypadat jednoduše. A mnoho z nás mělo pocit, že důležitost Turingova přínosu nebyla nikdy vnějším světem doceněna. Tak, dostáváme se k třetí etapě Turingova života, kdy teda vlastně zakládá to, čemu se dneska říká computer science. Podílí se na konstrukci prvních počítačů. 45 a 47 pracuje v National Physical Laboratory s jedinou myšlenkou prostě sestrojit něco jako počítač. Ten jeho vlastně první, na kterém pracoval, se jmenoval Automatic Computing Engine, nebo zkráceně ACE. Od roku 48 pak byl na univerzitě v Manchesteru, kde pracoval na jiném prototypickém počítači, Manchester Mark 1. A co je naprosto zásadní je, že spolu s Johnem von Neumannem, který byl ve Spojených státech už v té době, vyvinuli pionýrské koncepci univerzálního programovatelného počítače. Co to je univerzální počítač? No to je ten počítač, jak ho dneska známe, a jaký mnohým z nás asi připadá naprosto samozřejmý, prostě počítač, který není určen pro počítání nějakého specifického problému. Není určen k tomu, aby počítal, co já vím, derivace. Je univerzální v tom smyslu, že pomocí programování, pomocí programů, z něj můžeme udělat přístroj, který řeší nejrůznější věci. Od počítání derivací přes hraní her až po já nevím co.
Jakkoliv se to dneska zdá, nebo může zdát být samozřejmostí, že něco takového to je počítač, tak v tehdejší době to byla skutečně revoluční myšlenka. Protože to, co existovalo do té doby, byly počítače, které byly jaksi hardwareově, aby se řekl, zadrátovány pro účel a plnění určité konkrétní funkce. Počítání nějakých třeba konkrétních věcí, neuměli dělat nic jiného. Ta myšlenka toho univerzálního počítače byla podmíněna následující úvahou. Na základě úvah Neumanna, nakonec i Turinga, počítač musí mít jakousi centrální jednotku, to znamená jako jednotku, kde se odehrává to vlastní počítání, a pak má nějakou paměť, v které jsou data. A ta myšlenka za tím univerzálním počítačem byla v tom, že a to, co má ten počítač dělat, se mu může zadat jako kus těch dat. To znamená i ten program, který ho přizpůsobuje k tomu, že vyvíjí nějakou tu velmi konkrétní výpočetní činnost, se nahraje do té paměti, mizí ten rozdíl mezi daty a programem. A v roce 1952 publikuje Alan Turing v časopise Mind, což byl tehdy a je dodnes nejprestižnější britský filozofický časopis. Publikuje článek Computing, Machinery and Intelligence. A to je článek, u kterého se na chvilku zastavím. Protože to je článek, který jakýmsi přelomovým způsobem souvisí s vývojem umělé inteligence a či s vývojem filozofie umělé inteligence, jestli chcete. Ta základní otázka, kterou si Turing v tom článku klade, je, zda budeme moci někdy o nějakém stroji rozumně říci, že myslí. Budeme moci někdy sestrojit počítač, o které bude rozumné říci, že myslí? Musíme tady si uvědomit, že tohle jsou tak trošku dvě otázky v jedné. Jo? Jedna otázka je technická. Jaké počítače jak dokonalé počítače budeme kdy schopni vyrábět. Druhá otázka je filozofická, to je otázka, když vytvoříme počítač, který bude v nějakém smyslu dokonalý, zda bude rozumné o něm říci, že myslí. Turing říká, otázka, zda mohou stroje, zda může počítač myslet, je trošku problematická, protože slovo myslet používáme běžně o lidech. Jsem tam u nějakých jiných živočiších, ale v každém případě o živočiších. To znamená, je to slovo, které nepoužíváme v souvislosti se stroji. To znamená, jakmile bychom řekli, že nějaký stroj myslí, tak by to bylo jisté rozšíření užití toho slova myslet. Ale Turing říká, na tom není nic špatného. Tak se běžně fungují slova našeho jazyka. Rozšiřují svá pole působnosti. Kdysi létali jenom ptáci, dneska létají i letadla. Přestože nelétají většinou tak jako ptáci, že by mávali křídly. A podobně to, že v současné době spojujeme to slovo myslet s lidmi nebo prostě alespoň živočichy, neznamená, že nemůže být někdy rozumné ho spojovat se stroji. A v tomto článku má tedy návrh, abychom otázku mohou stroje myslet, nahradili otázkou, mohou stroje projít určitým druhem testu. A tomu testu, který tam navrhuje, se později začal říkat Turingův test. A Turingova teze tedy je, že pokud někdy dokáže nějaký počítač projít tímto testem, tím Turingovým testem, pak nebude důvod mu upírat myšlení, to znamená neříkat o něm, že myslí. Což byla jakási teze, která vyvolala obrovské filozofické diskuze, které pokračují až do dneška. Takže
Jak vypadá ten Turingův test? Představme si, že v jedné místnosti je buď to člověk, nebo počítač. My nevíme, co. Tady je něco, co nevíme, co to je. Tady jsme my v podobě nějakého porodce. Styk s tou vedlejší místností, tady už je to trochu modernizováno, v tom Turingovém článku to bylo tak, že si třeba strkáme pod dveřmi papírky. Tak, aby se nám neprozradila identita toho, kdo je tady v té místnosti. A my tady, jakožto porodce, komunikujeme s tou entitou, která je před námi skrytá. A máme zjistit, zda to je stroj nebo člověk. Můžeme se pokoušet konverzovat naprosto o všem. To je podstatný rys toho Turingova testu. Konverzovat naprosto o čemkoliv. A Turing říká, pokud se nějakému počítači podaří systematicky klamat porodce tak, že ti nepoznají, že to je počítač a ne člověk, pak tedy to znamená úspěch tom Turingově testu, pak to znamená, že takový počítač bude moci rozumně prohlásit za myslící. Říká Turing. Vraťme se k tomu, že jsem říkal, že tady jsou vlastně dvě otázky spojené v jedné. V jednu. První otázka je, budeme někdy moci vyvinout počítač, který projde tím Turingovým testem? To je první otázka. A to je technická otázka. Na tu nemá asi odpověď filozof. Vy nejspíš měli odpovědět lidé, kteří vyrábějí počítače, ale řekl bych, že se nezdá být důvod se domnívat, že tomu tak nebude, když vidíme, jak se ty počítače vyvíjejí, jak složitější a složitější věci jsou schopny dělat. Já si vzpomínám, před nějakými 30 lety, možná míň, a bylo spoustu lidí, kteří tvrdili, počítač nikdy nemůže hrát šachy jako člověk. Protože šachy nejsou mechanická, ale jsou jakási kreativní a já nevím, jaká záležitost. To počítač nikdy nemůže zvládnout. Myslím, že dneska tomu nelze pochybovat, že tohle počítač dokáže. To znamená, že nezdá se mi důvod pochybovat o tom, že jaký počítač bude moci projít takovýmto Turingovým testem. Fakt je ten, že v současné době takový počítač podle všeho nemáme. Podle všeho, co víme. Máme dneska už počítače, kteří jsou schopni se bavit s člověkem relativně rozumně v nějakém omezeném a nějaké omezené oblasti. Jakmile ale se pokoušíme sestrojit nějaký program, který by byl schopen projít tím Turingovým testem, kde ta porota se může ptát naprosto na cokoliv, na cokoliv si vzpomenete, tak to prostě dosud nefunguje. Ale zdá se, že ten problém není ani tak v tom, že by byla nějaká konkrétní oblast toho diskurzu, v které by ten počítač nedokázal se chovat jako myslící člověk. Problém je v tom, že nikdy zatím nedokáže zvládnout je úplně všechny. Tak to je první problém, technický problém, zda nějaký počítač někdy bude moct projít Turingovým testem. Nakonec, i kdyby jsme na tuto otázku měli odpovědět negativně, tak tady zbývá ta pro nás mnohem podstatnější filozofická otázka, která zní, pokud by nějaký program tím Turingovým testem prošel
bude skutečně, jak Turing říká, rozumné a říkat potom, že takový počítač myslí. Proti tomuhle Turingovu názoru se vyrojila spousta protiargumentů od různých filozofů, které mají, většina z nich má jeden společný jmenovatel. Ten společný jmenovatel je ten, že tito lidé říkají, musíme rozlišovat mezi skutečným myšlením a nějakou imitací myšlení. A my tady předvedeme v různých článcích a knihách, říkají různí filozofové, předvedeme příklad nějakého mechanismu, nějakého stroje nebo něčeho, který by mohl projít tím Turingovým testem a přitom je zjevně tak jednoduchý, že nemyslí. Tím nejslavnějším protipříkladem proti tomu Turingovu názoru je myšlenkový experiment s takzvaným čínským pokojem, s kterým přišel filozof John Searle. John Searle říká, představme si, že tady v tom pokoji sedí člověk, ne počítač, sedí tam člověk a jak si řeší, prochází tím Turingovým testem. Vtip je v tom, že ten porodce tady je Číňan a ten člověk tady v tom pokoji nerozumí ani slovo čínsky. Ten porodce Číňan mu tedy pode dveřmi strká otázky v čínštině, ale tento testovaný, který čínsky neumí, je takový šibal, že si sebou do té místnosti přines spoustu příruček, kterému dovolí sestavit na jakoukoliv smysluplnou čínskou otázku, smysluplnou odpověď, aniž by rozuměl, co ty znaky znamenají. Jo? A Searle říká, v tomto případě by jaksi ten člověk v tom pokoji prošel tou čínskou variantou toho Turingova testu, ale je zcela zřejmé, že by to nebylo na základě jeho myšlení, protože on nerozumí ani slovo podle předpokladu a těm znakům. A tudíž tady máme příklad něčeho, co projde tím Turingovým testem, ale zjevně to nemyslí. Tak to je takový prototypický příklad, takových příkladů dalších byla spousta a jak říkám, do dneška se o tom odehrávají zuřivé diskuze. Abych jenom naznačil, jak může takový ten argument odpovídat příznivec Turinga, tak první otázka je, zda to, co tady Turing chce, co Searle chce, aby jsme si představili, je vůbec představitelné. To znamená, jestli je možné, aby někdo na jakoukoliv čínskou otázku sestavil smysluplnou odpověď jen na základě nějakých příruček, které se odvolávají jenom na tvary těch znaků. Zdá se, že pokud by vůbec něco takové bylo možné, tak by to vyžadovalo ne nějakých 10 příruček, ale takovou obrovskou databázi pravidel, že by tam ten člověk musel mít nějaký velmi výkonný počítač, který by ho vůbec pojali. A pak je otázka, jestli skutečně to těžiště toho, co se děje v tom čínském pokoji, se nepřesouvá z toho člověka na ten počítač. Že? A jestli tady nejsme zpátky u té otázky, jestli teda ten počítač, pokud je schopen toto dělat, není schopen myslet. Druhá věc je, která je uváděna, může být uvedena ve prospěch toho turingovského pohledu, je ta, že my všichni známe spoustu jiných lidí a jsme u nich přesvědčeni, že myslí. Možná s nějakými triviálními výjimkami. A to, jak jsme k tomu dospěli, k tomu závěru, je vždycky věcí něčeho, jako je ten Turingův test. Prostě s těmi lidmi mluvíme a vzhledem k tomu, že nám smysl plně odpovídají, tak usuzujeme, že tedy myslí. Říkám to trošku zjednodušeně,
ale nějak tak to je. To znamená, že tady má Turing podstatnění pro svůj názor, že prostě jediné východisko, které můžeme reálně použít pro to, abychom rozhodli, jestli někdo nebo něco myslí, je něco jako ten Turingův test. A proč tedy tento test nepoužít na ty počítače? Takže ten Turingův test, který Turing navrhl v tom svém článku z roku 52, a ty úvahy, kterými provodil, otevřel nějakou obrovskou diskuzi a bez velké nadsázky se dá říct, že to, co následovalo, tvoří nezanedbatelnou agendu filozofie a mysli do dneška. Můžeme se k tomu eventuálně vrátit v diskuzi. Tímhle se dostávám k poslední etapě Turingova života, která je velmi prapodivná. A protože dovolte mi zesumarizovat, co jsme řekli dneska, tak co jsme řekli dosud, tak Turing udělal skutečnou díru do světa v matematické logice. Potom, dovolte mi podržet si tu nadsázku, vyhrál druhou světovou válku. Poté stál u zrodu počítačů a u zrodu moderní filozofie mysli. To všechno bylo následováno tím, že v roce 59 byl vzat do vazby kvůli homosexuálním stykům. Turing byl prostě homosexuál. Nějak zvlášť se tím netajil. A stalo se ovšem to, že jeden jeho partner mu něco doma ukradl a on s tím šel na policii. Policie, když to vyšetřovala, tak zjistila, že on žije s tímhletím člověkem. Což v těch 50. letech byl v Anglii trestný čin. Trošku vážně věc, jo. Říká se, že třeba že Hitler pronásledoval homosexuály, ale že třeba ve Velké Británii a leckde jinde ještě v této době byl homosexuální styk, trestný čin, může být trochu překvapivé. A byl odsouzen, dostal na vybranou mezi vězením a léčbou, přičemž ta léčba spočívala v tom, čemu se dneska říká chemická kastrace. Podstoupil tedy tuto chemickou kastraci, nešel do vězení. No, pak to s ním nějak šlo z kopce, nebudu spekulovat o tom, do jaké míry to byl přímý důsledek těchto potíží, které měl, ale v roce 54 a spáchal sebevraždu, a konkrétně tedy otráveným jablkem, což je takový zvláštní detail. A takže tím se uzavřel Turingův nedlouhý život, když si odečteme od toho roku 54 a ten rok 12, kdy se narodil, protože letos je to z té výročí, tak dostaneme číslo 42. Takže vidíme, že se rozhodně vysokého věku nedožil, ale za ten svůj život toho dokázal skutečně hodně. Připadá mně, že ten způsob, jak skončil, je taková ilustrace takového toho řečení, tak svět odplácí. Takže si myslím, že to by mohlo být asi všechno, co bych já vám o tom Turingovi řekl. A pokud budete mít nějaké otázky, které dokážu odpovědět, tak to rád udělám. Tak já bych panu profesorovi nejdřív poděkoval za všechno. Připomínku, komentář. Ty, co měli, tak vystřílali dopoledne trošku.
řekl něco na to prolomení Enigmy, tam taky důležitý bylo vlastně vliv těch polských matematiků. Přesně tak. Jsme vlastně dělali teorii grup a no, spolupracovali. Takhle, že jo. Co já o tom vím a nevím o tom zas tak moc, abych v tom mohl být nějak autoritativní, že jo. Tak jak si, samozřejmě, že tam hrál velkou roli v tom Turingovi mentální schopnosti a prostě to úsilí těch dalších lidí, ale ta podstatná věc byly prostě výsledky špionáže. Že? A ty Poláci, pokud já vím, tak skutečně předali Angličanům nějaké výsledky, které hlavně tedy získali svou vlastní špionáž. Znamená, co já vím, mám vím, že to nebyly výsledky příliš dané nějakou matematickou zručností, že? Ale daný prostě úspěchy jejich špionážní sítě a samozřejmě ty Angličani měli pak další výsledky tohoto typu, takže to tam hrálo zásadní roli a to, že teda tam hráli roli ty Poláci, to myslím se dneska jako obecně přiznává. Možná už ta otázka padla, ale třeba dopoledne, jak to je s tím, kdyby ten stroj Turingu, který se testuje v té uzavřené místnosti, měl v podstatě nějakou hodně velikou databázi odpovědí, nějakou, to nevím, jestli nepočnou nebo ne, tak potom není možno rozhodnout, zda-li myslí, nebo jenom vidívá z té databázy. Takhle, jo. Takovouhle námitku formuloval, myslím, velice jasně filozof myslí, který se jmenuje Ned Block. Ten říkal, představme si, tam bude počítač, který bude mít v paměti všechny smysluplné konverzace, které nejsou delší než, co já vím, 2 hodiny, nebo nějakou mes tam dáme, abych nebyl nekonečný. Že? Jo? Samozřejmě bude konečný počet. Co to je smysluplná konverzace? No to se nedá jednoznačně říct, ale vzhledem k tomu, že jak si posuzujeme lidi podle toho, kdo mluví smysluplně, nemluví, tak aspoň nepřesně se to dá nějak vymezit. A to znamená, je možný si představit, že tam bude počítač s obrovskou pamětí, že jo? Ta paměť by byla asi dost nepředstavitelná, jo? S obrovským rychlým procesorem, aby se dokázal probírat tu databází. A pak, říká Block, projde tím Turingovým testem. Ale nikdo by snad nechtěl říct o počítači, který jenom prochází takhle mechanický databázi, že myslí. No, jsou na to různý námitky. Jedna námitka je, že celá ta umělá inteligence je o nějaký ty kombinatorický explozi. Znamená, z té computer science je dobře známý ten jev, že když se nějaký problém, který je na začátku jednoduchý, zesložituje, tak velice brzo je tak složitý, že je efektivně neřešitelný. Je takový taková ta známá historka o tom indickém vladaři, jak ho nějaký člověk naučil hrát čachy, se mu to strašně zalíbil, říká, to je skvělá hra, já ti dám, co chceš za odměn. A on říká, víte co, tak dejte na první poličko šachovnice jedno zrnko obilí a na každý další 2x. A on mu říká, ten panovník mu říká, no to chceš prostě tadyhle pár zrnek obilí za to, já ti dám, co chceš. Říká, no tak mě to dejte. A on velmi rychle zjistil, že tolik obilí nemá celý říši. Protože tohle postupuje takovým způsobem, že si to nedovedeme dost dobře představit, že v té computer science se tímhle způsobem etabloval ten pojem těch NP úplných problémů, například co jsou problémy, které jsou jaksi v principu řešitelné, v tom Turingovském smyslu jsou řešitelné, ale jsou tak komplexní, že se považují prostě za neřešitelné. I když na to máme počítače a všechno, tak je to v podstatě neřešitelné. Tak je otázka. Jestli tohle, jak to říká ten Block, jestli vlastně to není věc, která v podstatě jako není uskutečnitelná, nebo je uskutečnitelná jedině za cenu, že to nebude vypadat takhle, ale bude tam nějaký strašně sofistikovaný ten program. A jestli opravdu pak už zase nebude rozumný říkat, že jde o nějakou tu umělou inteligenci. Jo? Někteří ty teoretikové ty umělé inteligence říkají, že vlastně opravdu ta umělá inteligence nebo vůbec inteligence je nějaká jaksi emergentní vlastnost.
Nakonec z těch počítačů vidíme, že oni umějí dělat už dneska úžasné věci, prostě dovedou porazit nejlepší šachisty v šachu. Jak to dělají? No prostě, co umí počítač? Prostě někam přesouvat nějaký čísla, sčítat a já nevím co, že jo, prostě nic moc víc. To znamená, je to jenom o tom, že víš, a tyhle ty operace se zkombinují takovým způsobem, že to překročí nějakou míru komplexity. Tak ten názor, tak se tam objeví něco jako inteligence. Jo? Tak to jsou takové nějaké námitky proti tomu. Ale tahle ta námitka třeba u toho bloka, přesně jak říkáte, jako byla uvedena a samozřejmě je to věc na pováženou. Mně se líbí, že jste tady zmínil ty šachy. Já jsem teda šachista, sice nějaký zvláštní nejsem, ale šachista jsem. A hrát s počítačem mě nebaví, protože to nejsou šachy. To prostě je nezáživná, nudná hra, který není vůbec nic, pro ten počítač hraje s tím jako prase a pouze čeká na to, že udělám chybu. Já tu chybu určitě udělám. A jak by udělal, tak mě zařízne. No, já myslím, že... Co to je za hru? No ne, to si myslím... Když jsme člověkem, tak to je zábava, to je událost, to je proces, kde to má prostě, má to jiskru. Je to zábava, když si počítačem to není zábava, to je otrava. Nevím, já taky hraju šachy, taky ne nějak dobře a znám spoustu lidí, s kterýma hrát je to otrava. Ale tohle mám pocit, co říkáte, že se teda jasně týká nějakých takových těch obyčejnějších šachových programů, kterým stačí jako neudělat moc chybu a stačí to na nějaký takový jako běžný hráče. A já nevím, říkám, nejsem žádnej špičkový šachista, přestože jsem vedl diplomovou práci našeho nejlepšího šachisty, tak jsem od něj nic teda nepochytil, bohužel. Zdá se mně, že na ty opravdu vysoké úrovni to možná je jinak, já nevím. Jenom jestli se vás může tady k tomu zeptat, kdybyste hrál s člověkem přes počítač, no? Jako bylo by to zábava nebo ne? Jestli to nejsou ty mimošachový objemy, které vás na tom baví. Já si myslím, že ne. Prostě já si troufnu říct, že poznám, jestli za tím počítačem, jestli tam člověk nebo jestli hrál s programem. Prostě ten program to nemá jiskru. Jo, to jsou, já třeba, on neumí riskovat, jo, prostě intuitivní tahy, on to má všechno prostě perfektně spočítané. Když to tak udělá, tak vím, že je správný. Když to u člověka, to nemusí být pravda. Jo, protože člověk není schopen spočítat tak obrovský množství kombinací, co spočítá ten počítač. Čili tam ten tah už je položený citem. A to je na tom to krásné. Psychologie nějaká. A druhá věc je samozřejmě, že se tam všechno hraje i ten vizuální věm, že člověk, že kolik, už jsem párkrát hrál partii, že jsem udělal tak a chtěl se zahrát, já jsem hůl, protože to byla finta, jo. Spoustu toho trávila figura, jo. A to už jsou potom takový psychologický fígl v šachové partii, který by se dělat neměli, jo. To taky samozřejmě, to je to počítače. Jo, máte pravdu v tom, že já hraju hodně šachy přes internet, že jo, s živýma lidma teda, jo. A že opravdu, jako, je to jiný než většina těch počítačových programů, který znám, protože oni opravdu jako nedělá jako moc ty chyby, že jo. A na druhé straně si myslím, že... A se dá poznat, že když ten člověk tam na druhé straně podvádí, když tam má vedle stroj, který mu napovídá a on dělá ty tahy, co napovídá stroj, to se taky dá poznat. Já si myslím, teda zase tady, já o tom tak moc nevím, že ty moderní šachové programy opravdu už nejedou jen tou hrubou silou, že tam mají všelijaký takový ty algoritmy, které připomínají tu lidskou intuici nebo něco takového. No, nevím, vzhledem k tomu, že vždycky to vyrábí IBM, který si tím dělá reklamu na výpočetní sílu svých serverů, tak si myslím, že dobře, to dobře. No, nevím, já tady to spekulace, já jsem moc vizerný šachista, abych to poznal. Já taky bohužel. Existuje nějaká formalizovaná definice myšlení, teda na který by nějaká větší shoda? Ne. To ještě doplnil tu otázku, než odpovíte, jsem se chtěl zeptat podobně, jestli člověk, když se narodí, tak nějakým způsobem zbývá nějaké zkušenosti, znalosti, jako by se programuje. Jasně, jo. A jestli je to teda, jak to říkal tady kolega, to myšlení, jestli je vlastně kvalitativní nebo kvantitativní povahy? No, nevím, tyhle ty poslední otázce si úplně rozumím, ale... Je to v podstatě to, co bylo se s tím, jestli je to jenom nějaká nastřádaná databáze, kterou nějakým způsobem může zpracovávat třeba i stroj, kdyby se současně učil s tím rostoucím člověkem. No na to vám můžu jenom říct. Jiného, co se říkal, takhle, že jo. Já se pak ještě k tomu vrátím, ale jenom abych odpověděl rychle na tu vaši otázku. Já si myslím, že to může dělat, jo, ale to je jedno, co já si myslím, že jo.
Vemte si, že jsme vám, co to je myšlení, že? Vemte si hierarchii organismu od nějakého prvoka u člověka. My lidi určitě myslíme, že? Nějaký ty prvoci máme pocit, že asi nemyslíš. Máme pocit, že asi nemyslejí brouci, no, nevím, mohli by být nějaký spory. Máme pocit, že asi v nějakém smyslu myslejí třeba lidoukové, většina by lidí by řekla asi, že nějak myslí pes nebo kočka, že jo. Takže to myšlení je jakýsi velice široký spektrum, že jo. Můj oblíbený filozof mysli Daniel Dennett napsal knížku, která se jmenuje Druhy mysli, já jsem ji přeložil do češtiny, která se zabývá přesně tímhletím, že jak, kde teda nastupuje v té hierarchii těch tvorů něco, čemu můžeme říkat myšlení. Předně jako v té přírodní hierarchii se nějak tam stupňují nějaké ty schopnosti a u těch lidí nastupuje něco, co já si myslím, že je přece trošku kvalitativně odlišné od toho, jak myslí všichni jiní živočichové. To je samozřejmě kontroverzní věc, s tím může někdo nesouhlasit, ale já si myslím, že když říkáme myšlení, tak je potřeba říct, jestli s tím myslíme takové myšlení, jako máme my lidi, nebo myšlení nějakým širším slova smyslu. No. Já si myslím, že to myšlení, jaký máme my lidi, nějak souvisí dost jako nerozborně s jazykem. A mám pocit, že je zásadně odlišný od jiných druhů myšlení, pokud budeme chtít mluvit o myšlení u jiných druhů. A David Premack, což je jeden z čelních antropologů, který pracuje s takovýma těma lidoukama už před asi 25 lety, napsal článek, který se jmenuje The Code of Man and The Code of Beast. A on teda ukazuje, on říká jako jo, zvířata dá se samozřejmě předpokládat, že v nějakém smyslu myslej, ale dá se předpokládat z toho, co o nich víme, že jak si myslej nějak v obrazech. Že oni si jsou schopni jako představit nějaké věci, že jo, na bázi prostě obrazů. Kdežto my lidi, díky tomu jazyku, myslíme na bázi něčeho jako prostě propozic, nějakých jako v historii filozofii s tomu říkal soudy, prostě tvrzení, propozice, jo. Což je, jak on tam píše, já si myslím, že mám pravdu, prostě velmi jiný druh myšlení. Já mám dojem, že ten jazyk prostě nám přebudovává ten mozek a potažmo tu mysl. Takže si myslím, že tady je to výrazně odlišný. Pokud je jaksi o definici myšlení, no, takový nic samozřejmě není. My jako máme pocit, že víme, co to je myšlení, aspoň prototypický. Že? Normální člověk je prototypický případ myslící entity. Že? Tak to, co dělá normální člověk, je myšlení. A teď je nekonečný spor o to, co to vlastně je. Což jako není nějak jednoznačná odpověď, nebo spousta filozofů si myslí, že tu odpověď má, ale nějaká moc velká schoda není. Což takhle sebeuvědomování si. No, ale že jo, jak to můžeme testovat něco takového? Jak to víme, jestli si někdo sebe uvědomuje? Že? To je samozřejmě, to se občas jako uvádí, ale to je jako velmi problematický. Uvědomuje se králík sebe sama, si králík sebe sama? No, ale já nevím. Jak... Co je podle sebe? Já třeba jsem se začal uvědomovat, když by bylo dále 4. No, do té doby nevím o sobě. No. Pokud takhle to myšlení propojím s tím jazykem, tak myslím, že dneska už se spousta lidí shodne na tom, že ten evropský lineární způsob myšlení je třeba spodlišný nebo toho asijského způsobu myšlení. A pak vlastně Asiati myslí jinak než vy, vys Friedrich Capra a podobně. Jak potom podle toho rozhodne to správné myšlení? Já si myslím, že lidi jako Capra přehání, že já jsem teď zrovna se učit nějaký jako empirický studie o tom, který jaksi potvrzují, že jsou nějaký rozdíly mezi tím, jak třeba myslí průměrný Evropan a průměrný Asiat, ale ty rozdíly jsou docela jako subtilní, se zdá. Takže já si myslím, že ty rozdíly, že jo, napříč těma kulturama nejsou nějaký zásadní. Že já mám pocit, že veškeré to myšlení se pohybuje nějakým takovým, možná bude zdít zavážejícím způsobem, nějakým takovým jaksi logickým rámci v tom smyslu, že třeba není představitelný lidský jazyk, potažmo způsob myšlení, kde by nebylo něco jako negace. Jo.
Není představitelný jazyk, kde by nebylo něco jako nějaký kondicionál, jestliže něco, pak něco. A zdá se mně, že tyhle ty věci jak si vytvářejí nějaký takový nejzákladnější rámec, který formuje to naše lidské myšlení. A to se mně zdá, že jako jde napříč těma kulturama. I když ty rozdíly tam samozřejmě jsou. Ještě když vezmu zase takovou tu skupinu lidí kolem Kurzweila a podobný, tak ti vlastně říkají, že to je otázka kapacity. No, že je jenom otázka času, kdy ty počítače nabudou takovou výpočetní sílu, že prostě nás spáchnou. No, jo, to je vlastně taky, nevím, jestli spáchnou, ale v tom Turingově duchu je to přesně jako otázka nějaký, takhle, že jo, no, síly. Ono v tom ještě něco, já si myslím, tak jako jedna věc je ta, ty technické prostředky, aby měly dostatečně velkou paměť, dostatečně rychlý procesor. A druhá věc je, že jak se ukazuje, my zřejmě nejsme schopni prostě sednout, aby si tým programátorů nebo nějakých analytiků nebo koho sedl a nacpal do počítače to, co má v hlavě běžný člověk. Prostě běžný člověk i třeba nevzdělaný, že? Prostě se umí orientovat v tolika věcech zcela přirozeně, že? Že to je neuvěřitelné a při ty umělé inteligenci se tohle to ukazuje. To znamená, jediná cesta, a to už má Turing v tom svým článku z toho roku 52, je udělat počítači, který se sami budou učit. Jediná možnost, jak do ní dostat to, co máme v hlavě my, je ho naučit se, aby se to sám naučil. Já bych měl takový dotaz trochu z jiného soudku. Ano. Rozhodně, jak nějak můžeme teda konstatovat z tohle ta vaší přednášky, a byla velmi zajímavá, že takovou významnou etapou byla ta druhá etapa života, to je to rozluštění toho šifrovacího systému. My jsme tady jako nějak minulý rok vysvětli jednu krásnou přednášku, to bylo víceméně o těch družicích taky a celý ten systém družic, který je spousta, ať už s ohledem na počasí i s ohledem na vojenské účely. Já bych se chtěl pozeptat, jestli jako nějak jak si vývojem i těch družic a jejich existencí v návaznosti na ten Turingův vrací systém, jestli nastal nějaký pokrok v té současné době z hlediska asi těchto etap nebo tohoto vývoje. Myslím si, že s těmahle věcma to nějak nesouvisí. To, co se samozřejmě odehrávalo, od té druhé světové války je nějaký dramatický rozvoj ty kryptografie, který souvisí tedy s rozvojem internetu. Jo? Protože tady zatímco během té druhé světové války kryptografie byla prostě čistě záležitostí špionů a armád. Jo? Tak dneska je to úplně jinak, protože já si potřebuju koupit tadyhle v Japonsku tašku, a potřebuji to zaplatit, potřebuji poslat číslo kreditní karty nebo něco takového a to potřebuji samozřejmě zašifrovat. Ale teď jak to zašifrovat, když se nemůžu s těma Japoncema dopředu dohodnout na nějakým kódu, na nějaký kódovací tabulce. Takže ta kryptografie zaznamenala obrovský rozvoj. Samozřejmě nějak jako nepřímo to souvisí s těma věcmi kolem ty kosmonautiky, ale myslím, že je přímo ne. Tohle to je poměrně jednoduchá záležitost, matematická firma to a věta. No. Nebude to rozvádět. No. Prostě firma kdysi už ukázal nějaký to udělitelosti pro čísel, ale záleží, to je dneska celá kryptografie postavená. A je to poměrně jednoduchá záležitost. Jo? Já jsem to ten článek čekl už někdy v roce 85 nebo... No, není úplně, nejde úplně o formátu větu, že jo, to jde o nějaký ty pravočíselný rozklady, ale... Ale to celkem si myslím, že není tak důležitý. Mě napadla teďko jedna zajímavá myšlenka. Představte si, dva věci spolu komunikujou, na základě jejich rozhovoru intuitivně objeví, dojdou k novému objevu. Mm-hmm. Představte si dva počítače, že by spolu komunikovali, co objevili. No, to myslím, že by mohli, ne. Já si to neumím představit. No, taky moc ne, ale to znamená, že by je mohli, že jo. Vždycky se říká, co ty počítače všechno neumějí. Já když jsem se kdysi motal... Já jsem přesvědčil o to, že
intuice počítačích nikdy nebude. Já jsem se kdysi, když jsem se motal kolem strojového překladu, že jo, tady kupodivu prostě v Čechách začínal strojový překlad jako jeden téměř z prvních na světě v 60. letech, že jo, tady. A tenkrát se dělal čeština, ruština, že jo. A když jsem já se někdy v 70. v 80. letech k tomu trošku nachomejtl, tak jsem byl svědkem takový záležitosti, že tam byl mě tam překladač z češtiny do ruštiny a překladač z ruštiny do češtiny. A teď to testovali tak, že tam zadali českou větu, ona se přeložila do ruštiny tím jedním překladačem a pak zpátky. A pak se to konfrontovalo. Že? A já jsem byl svědkem toho, že tam zadali větu, někdo jako potměštile tam napsal, tenhle počítač není moc inteligentní. On to přeložil do ruštiny, pak to přeložil zpátky a bylo tento počítač je moc inteligentní. Pak ať mě někdo říká, že počítači nemají smysl pro humor. Tak ještě nějaký podnět do diskuze otázka? Ještě taky napadla jedna věc, že vlastně co odlišuje živého tvora od ostatního světa je ten myšlení teda a ta touha po životě, udržet se při životě. Tak jestliže stroje by byly potom někdy v budoucnu vybaveny i tadyhle tím intuicí nebo tím chtíčem, tou touhou po životě, tak pak by se mohlo stát, tedy, že by vlastně zničili, protože pro ně by bylo nejúžitečnější, když by žádný člověk neexistoval, protože ten by ho měl zničit. No to taky není úplně zřejmý. Ale vlastně tady jde o jeden takový problém, že opravdu ten Turingův test malinko vytrhuje ty intelektuální takový, nebo on to nejsou jenom intelektuální, on se s ním můžete bavit o čemkoliv, jako, ale přece jenom trošku vytrhuje některé ty věci. Jedna samozřejmě námitka oproti proti tomu Turingovu testu je taková, že nemůže posuzovat to myšlení jenom podle nějakých těch odpovědí na papíře, my posuzujeme lidi podle toho, jak se chovají, jak se tváří a podobně. Že? To znamená, je zcela zřejmý, že ten Turingův test by musel být nějak rozšířený v tom smyslu, že by teda byl ten počítač nějakým robotem. Paradoxně se zdá, aspoň já o tom teda nevím moc, možná, že tady někdo o tom ví víc než já, paradoxně zdá se mi, že sestrojit jaksi robota, který je nepoznatelný od člověka, není možná už dneska nad naše technické síly. Že to je jednodušší problém, než se strojí ten počítač, který projde tím Turingovým testem. Já vím, že před časem na Massachusetts Institute of Technology měl nějaký projekt, který jsme měl KOK, a který prostě spočíval v tom vyrobit co nejpodobnější umělýho člověka, co nejpodobnějšího člověku. V tom smyslu, že třeba když mu stiskneme ruku, aby jsme nepoznali, že to není lidská ruka, nebo aby se mu oči pohybovaly tak, jak se pohybují živými člověku. To znamená, že tak jako trošku těkají a sledují ty předměty. Tohle se zdá, že je realizovatelný jednodušeji, než ten počítač, který projde tím Turingovým testem. A pak tady samozřejmě máme ten problém takového toho sebezachovávání, že toho půdu. A samozřejmě, jaksi, aby bylo něco na úrovni živého organismu, tak musí, přesně jak říkáte, nějak takhle fungovat. A Je samozřejmě otázka, jestli by to znamenalo, že potom se ty počítače bez nás obejdou, nebo jestli jak v těch čapkových robotech se v nich probudí nějaký cit taky a nebude to s náma třeba tak špatný, no. No, tak já bych takto optimisticky asi uzavřel. Poděkujeme znovu přednášejícímu, tak bych chtěl vás opět pozvat na další přednášku, která bude za 14 dní, čili je to 2. dubna, pokud se počítám. A bude to pan doktor Jaroslav Sikora z projektu Mars 5C. Nevím, jestli jste o tom slyšeli, pokud ne, tak je to projekt, kde vlastně šlo o simulaci letu na Mars a hlavně simulaci jakoby z toho psychického, sociologického hlediska, kde oni zavřeli spoustu lidí, jakožto kosmonautů, někde v Moskvě na izolované stanici, kde se simulovalo prostředí kosmické lodi, jak letí na Mars. A zkoumalo se ne, jak vyrobit ty rakety, raketoplány, jak se tam dostat, ale co to s těmi lidmi udělá, když tam takhle 500 dní, proto Mars 500 budou spolu zavřeny. O tom bude povídat pan doktor Sikora za 14 dní. A nyní už bych poděkoval panu Peregrinovi za poutavou přednášku.
zprávy, tak to popřát šťastnou cestu, bylo to moc zajímavé. Jo, jsem rád. Pojem obecná umělá inteligence, já jsem to teď řekla.